Ha, tak, że. Zase něco, co je chytřejší než já. Koncák. Za ten půl rok jsem zapomněl, jak se s tím dělá. Takže zapnout pumpy a teď už to všechno jede. To už je najetý teďka, doktor. Už to je najetý. A jelikož tam nemáme testovací program, ale výrobek od minule, tak tam musíme dát testovací mod. Budeme zase ohýbat 1,5 plech na 12 drážce. Vršek 30 stupňů, drážka 12, síla 1,5. Budeme ohýbat metr. Chceme výpočet automatický. Doraz si dáme. Ten tam může zůstat. Takže jednoduchý programek. Potřebuju osadit vršek a potřebuju si to pustit trošku níž, takže dám do závory ruku, jede to pomaleji. Teď mě to dovolí dostat se tam. Rubneme to na prázdno a najede si to do pracovní polohy. A zkusíme odmout. Takže zase je to přehnuté cirka o 3 stupně, 4. A změříme. To vezmu líp do ruky. Takže je to mírně nedohnuté. A naproti stejně mírně nedohnuté. Na dalším to skorigujeme a vidíte, že není nic nabořeného, že to všechno funguje, jak má.
52. Je to hezký, na druhé straně taky hezký. No a jedeme nahoru a funguje to.